Pepo, první reprezentační start a hned gól, jak jsi to užil? Užil jsem si to hodně, dal jsem ho vlastně, myslím, že v první minutě, takže jsem za to hodně rád. A jak kdyby to ze mě spadlo, ta nervozita trošku, a pak jsem mohl dát i ještě nějaké druhé góly, ale jsem za něho rád. Slováci volili trošku zataženou obranu, nebo spíš více, jak ti vyhovovala tahle hra? Vůbec mi to nevyhovuje, vlastně byli na velkém brankovišti v pěti lidech a těžko se do toho hraje, těžko se tam něco vymýšlí, ale dostávali jsme se do šancí a myslím, že to nebylo úplně marné. Za stavu 8-0 tam bylo trošku polevení, ztráceli jste balonky. Čím si myslíš, že to bylo? Bylo těžké se motivovat do té hry, když už jste vyhrávali 8-0? Neřekl bych, že jsme polevili, ale možná nějaký útlum, možná, že ještě více to zatáhli, nebo něco tam bylo, nějaký zlom v tom zápase. Pak vlastně padly 3 góly nějaké a nebylo to špatné. Čeká vás ještě večerní zápas, takže bylo cílem ve třetí třetině trošku pošetřit cíly? Trenér nám řekl, ať tolik nepresujeme. Vlastně ten zápas nás čeká, Poláci, bude to vlastně to samé, že budeme útočit do plných. Takže se máme na co těšit a doufám, že to budou brankové hody jak teďka. Díky. Díky. Dané, první reprezentační zápas, hned čisté konto. Jak se ti chytalo, když na tebe nešlo tolik střel? Jaká byla koncentrace? Tak určitě bylo to jako strašně těžké, že první střela na mě letěla po 7 minutách a pak se to už jenom po minutě a už půl minutě už se ho začalo už jako hodně střel. A je to jako super pocit na moje první akce a děkuji, nebyl jsem jako sám na tom hřišti, vyhráli jsme to společně jako jeden tým. Jak moc ti pomáhali obránci? Musíš si je nějak korigovat nebo to necháváš na nich? A tak klukům pomáhám, když mám někoho za sebou a tím je to lepší, že oni nevědějí koho a kde, a takhle jim vypomáhám nejvíc. Děkuju a gratuluju. Děkuju.